V mnoha kulturách existují příběhy o tvorech, kteří jsou částečně lidmi a částečně zvířaty, kteří loví mladé a slabé. Většina těchto příběhů patří podle vědců do mytologie, avšak jeden z těchto tajemných tvorů skutečně ožil v malé vesnici ve střední Francii v 18. století. V roce 1764 něco začalo zabíjet pastýře a rolníky z francouzského regionu Givaudan. Ať už to bylo cokoliv, bylo to plodné jako včelka a zabilo to více než 100 lidí. Ahoj, tady je Tomáš, vítejte zpátky na kanálu Úžasný svět záhad a já doufám, že máte krásný den. Dnešní video se jmenuje Tajemství bestie z Givaudanu, vlkodlak, lev nebo něco jiného. Bestie celkem provedla přes 210 potvrzených útoků. 113 lidí zabila, 53 zranila, 98 obětí bylo z části sežráno, přičemž většinu tvořily ženy a děti a některá zvířata s farem. Navzdory různým pokusům o identifikaci tvora odpovědného za masakr zůstává skutečná identita bestie z Givaudanu zahalena tajemstvím. Často byla nazývána vlkodlakem a zajímavé bylo, že při útocích monstrum využívalo momentu překvapení. Vyskakovalo z vysoké trávy či spoza zdí a útočilo cíleně na krk a hlavu oběti. Podle velké rosteče stop se dalo usuzovat, že je zvíře atleticky stavěné. Také se předpokládalo, že je poměrně lehké, protože dokázalo snadno unikat podmáčenými oblastmi, kde se lidé jinak bořili do země. Někteří svědci tvrdili, že bylo schopné stát vzpřímeně a vydávalo odporný zápach. Tento tvor byl tehdejšími svědky popisován jako velký vlk s načervenalou srstí a bílou skvrnou na hrudi. Měl určitou podobnost s typickým vlkem, ale jeho chování a vlastnosti se lišily od všech známých vlků. Útoky, které se týkaly oblasti o rozloze 90x80 km, v části Auvergne ve Francii, která obsahuje několik vyhaslých sopek. V jeho východním rohu této izolované a řídce osídlené oblasti leží historická oblast Givaudan poblíž hornaté oblasti Merdiraid. K prvnímu zaznamenanému útoku bestie z Givaudanu došlo 30. června 1764, kdy byla 14-letá dívka jménem Jeanne Boulet napadena neznámým tvorem, když pásla své ovce poblíž lesa, který hraničí s vesnicí. Jeanne se stala první potvrzenou obětí bestie. Podle historika J.M. Smitha, autora knihy Monstra Givaudanu, však byla před několika měsíci údajně podobným tvorem napadena již jiná mladá žena. Tato dřívější oběť, která se starala o dobytek ve stejné oblasti, popsala stvoření jako vlk, ale ne jako vlk. Dívka zázračně unikla, zachránili ji psi a býci ve stádě, protože na šelmu zaútočili a monstrum vystrašili. Léto a podzim roku 1764 byly svědky nárůstu útoků, které vyvolaly šok po celé Francii. Co byl zač tajemný tvor terorizující malou vesnici Givaudan? Podle zpráv se zuřivá bestie sice zaměřovala především na ženy a děti, ale lovila také robustní dospělé muže. Divoké útoky tvora byly tak časté, že někteří spekulovali o účasti dvou nebo více zvířat. Oblast Givaudan byla ve stavu čirého teroru kvůli zuřivým útokům prováděným tajemným zvířetem, které zbuzovaly hrůzu do srdcí zbídačených obyvatel, většinou rolníků a pastýřů. Oběti měly většinou vytrhnutý krk či úplně oddělenou hlavu od těla, škrábance a chybějící vnitřnosti, především pak játra. Zpočátku se usuzovalo, že v oblasti řádí přerostlý vlk. Svědectví několika přeživších a fakt, že se zvíře cílně zaměřovalo na lidi a dobytku se vyhýbalo, tuto možnost v podstatě vylučovali. Navzdory jejich společnému úsilí ulovit monstrum si ho místní lidé nedokázali podmanit, protože tvor byl schopný skočit až několik metrů a opakovaně se dokázal vyhnout pastem a zajetí. Aby bylo pustošení šelmy zastaveno, bohatá elita ve snaze pokořit hrozbu nabídla tučné odměny zkušeným lovcům z celé Francie. Ti se zbíhali do oblasti a prohledávali lesy a kopce obklopující Givaudan, avšak navzdory neúnavnému úsilí lovců zůstal tvor nepolapen. Nicméně 8. října 1764 se bestie z Givaudanu bezostyšně objevila v Château de la Baume
po dalším krvavém útoku, kde byla viděna, jak pronásleduje nešťastného pastýře. Skupina lovců, kterou neodradil hrozivý vzhled šelmy, ji zahnala do kouta v háji vedle statku Boom. Zde na stvoření spustila skupina lovců krupobití výstřelů z mušket, avšak stvoření záhadně palbě uniklo, i když bylo zasaženo, a vypadalo to, že je nesmrtelné. Do konce roku 1764 byla nabídnuta odměna 2700 livrů za osobu, která zabije nebo zajme tohoto tvora. Tato částka se rovnala ročnímu platu pro pracujícího muže té doby. Například 12. ledna 1765, když šelma zaútočila na skupinu 7 dětí ve věku od 8 do 12 let, 10letý Jacques Portife projevil mimořádnou odvahu, schromáždil své přátele do skupiny a vedl protiútok pomocí holí, větví i kamenů, což dokázalo netvora nakonec odehnat. Jako uznání jejich statečnosti děti odměnil sám král Ludvík 15. a udělil 300 livrů Portifeovi a dalších 350 livrů, které rozdělil mezi jeho společníky. Jacques Portif získal dokonce stipendium, které mu umožnilo navštěvovat prestižní školu v Paříži na státní náklady. Na základě udatných činů skupiny malých dětí přikázal Ludvík 15. zlikvidovat bestii z Živudánu. Král vyslal své nejlepší lovce, aby bestii vystopovali a zabili, a zároveň zvýšil odměnu na hlavu stvoření na ohromujících 6000 livrů, což je suma, která byla i na tehdejší poměry přemrštěná. Královské síly nakonec shromáždily oddíl přibližně 20 000 lidí ve spojení s místními loveckými skupinami. Přes jejich úsilí se jim však nepodařilo stvoření vystopovat a chytit, přestože se jim podařilo utratit stovky dalších divokých zvířat. Král dokonce nasadil také svého věrného vojáka jménem Jean-Baptiste Duhamel, což byl jeden z jeho dragonských kapitánů. Ten se vydal na lov spolu s královskými jednotkami, avšak i když zabili mnoho vlků, tak bestie řádila dál a král Duhamela odvolal. Jeden z nejslavnějších hrdinských příběhů vzešel z odvážných činů Marie Jean Valé, které bylo v té době pouhých 19 let. 11. srpna 1765, když se svou sestrou překračovala řeku, byla napadena bestií. Marie Jean stvoření zranila použitím nože připevněným ke konci tyče. Její pozoruhodná statečnost si získala širokou pozornost a byla oslovována jako Amazonka a pana z Živudánu. Její sochu, jak zápasí s bestií, dodnes mohou lidi obdivovat. 20. září 1765 François Anton a jeho synovec, bývalý voják královského elitního pluku, zastřelili u kláštera velkého šedého vlka měřícího 80 cm na výšku a 1,7 m na délku. Ten vážil 60 kg. Předpokládalo se, že zabité zvíře je bestie z Živudánu a Antoine byl bohatě odměněn šlechtickými tituly, bohatstvím a půdou. Mrtvola vlka byla převezena na královský dvůr, aby je prozkoumali královští odborníci. Nicméně krvavé útoky pokračovaly o několik měsíců později, v prosinci téhož roku. Tentokrát se však tvor začal chovat trochu jinak a nevykazoval žádný strach, když útočil a lovil své oběti. To bylo v ostrém kontrastu k prvnímu stvoření, které se dalo zahnat od psů nebo dobytka. Královský dvůr zamítl nové útoky a trval na tom, že Antoine zabil bestii z Živudánu. Rostoucí počet obětí však nakonec přiměl místního šlechtice Markýze d'Apcy k uspořádání lovu červnu roku 1767. Během tohoto lovu zastřel místní lovec Jean Chastel 19. června na svazích hory Mount Mochet vlka a vypráví se příběh, že Chastel, zkušený a ostřílený lovec, statečně vyšplal na úbočí hory Mochet, o které bylo známo, že bestie tuto oblast často navštěvuje. Byl vyzbrojen pouze puškou a modlitební knížkou. A když se bestie objevila, Chastel se pomodlil a poté v klidu zamířil a když bestie zaútočila, tak ji jedinou kulkou zabil. Podle místní tradice použil Chastel kulku odlitou z vlastnoručně vyrobené slitiny, stříbra a železa. Speciálně navrženou k zastřelení nechvalně známé bestie. Tělo bestie bylo poté převezeno na hrad Markýze d'Apcy, kde ho pitval doktor Bulože. Bohužel v době, kdy Bulože získal tělo, byly ostatky tvora neúplné, což znemožňovalo přesvědčivou identifikaci zvířete. Po otevření se ukázalo, že žaludek zvířete obsahuje zbytky jeho poslední lidské oběti.
Pitva provedená svědky navíc odhalila anomální vlastnosti, které se u psovitých šelem nevyskytují. Zdechlina byla následně nabalzamována a vystavena v různých městech za mírný poplatek. Sám panovník král Ludvík 15. si vyžádal zhlédnutí legendární bestie z Živudanu a nařídil její přepravu do svého paláce ve Versailles v Paříži. Jean Chastel osobně doprovodil svou cenou trofej na kurt, ale dlouhá cesta a špatné nabalzamování způsobilo, že se ostatky rozložily. Výsledkem bylo, že když byla ve Versailles otevřena schránka obsahující ostatky tvora, král se setkal se zapáchající a hnící mrtvolou. Ludvík 15. nařídil, aby byly ostatky šelmy zlikvidovány a odmítl zaplatit odměnu, kterou slíbil Chastelovi. Po Chastelově úspěchu došlo ke dvěma významným událostem. Brutální útoky skončily a neobvyklý vzlet tvora vyvolal zkoumání a nejistotu ohledně jeho druhu s rostoucím počtem jedinců zpochybňujících názor, že bestie z Živudanu byl pouhý velký vlk. Jak uvedli všichni svědci a ti, kteří přežili útok, tak rozhodně nešlo o obyčejného vlka. To konec konců potvrdili i patologové, kteří se podíleli na pitvě tvora po jeho zastřelení. Tento tvor byl mnohem větší než kterýkoliv kdy viděný nebo ulovený vlk. Rozměry a hmotností připomínal spíše velké tele. Někdo uvádí dokonce krávu nebo v některých případech dokonce koně. Čili velké zvíře. Měl protáhlou hlavu podobnou greyhoundovi se sploštilým čenichem, špičatýma relativně malýma ušima a téměř půlmetrovým krkem. Ten spojoval širokou tlamu plnou obrovských zubů sedící na mohutné hrudi. Ocas šelmy byl také údajně delší než ocas vlka, s výrazným chomáčem na konci. Srst šelmy byla popisována jako žluto-hnědá, šedo-červená nebo červeno-hnědá. Hlavu a tlapy tvora pokrývala krátká hnědá srst a na zádech měl černý pruh s dlouhými ostrými drápy na konci jeho robustních tlap. Na podbřišku měl bílý vzor ve tvaru srdce. Bylo jisté, že bestie z Živudánu byla zkušeným lovcem, přičemž někteří lovci zaznamenali její mimořádnou inteligenci. Monstrum opakovaně sledovalo svou kořist, využívalo pokročilé taktiky ze zálohy a útočilo s nebývalou brutalitou. Jakmile si vybralo svou kořist, ať už lidskou nebo zvířecí, vrhlo se na ní zezadu jako kočka, rychle oběti roztrhlo hrdlo, než sežralo játra, srdce a plíce. Zohavená těla ukázala, že šelma měla tendenci útočit na úrovni hlavy a končetin, přičemž nejméně 16 obětem byla utržena nebo ukousnuta hlava od těla. Neuvěřitelná síla bestie byla skutečně děsivá. Jeden pastýř vyprávěl, že se dokáže postavit na zadní a zvednout ovci ze země. Pokud vezmeme v úvahu, že dospělá ovce může vážit 65 kg, tak je jisté, že vlk to být nemohl. Největší vlci jsou šedí ze Severní Ameriky, kteří váží 66 kg a jsou 80 cm vysocí. Největší kdy zaznamenaný ulovený vlk na světě byl uloven na Aljašce a jednalo se o ten samý druh. Jedinec vážil 79,5 kg, ale později byl uloven ještě větší. Ten byl zastřelen v Alabamě, ale vážil již 103,5 kg. Všichni svědci z doby řádění bestie se ale shodli na jednom. Nemohl to být vlk, nebo tato dravá zvířata byla v Živudánu běžná a lidé velmi dobře věděli, jak vlk vypadá i jak se chová. V případě, že by šlo o velkého vlka, dokázali by jej také tak popsat, ale zde šlo o něco úplně jiného. O identitě nechvalně proslulé bestie z Živudánu existuje mnoho teorií. Někteří se domnívali, že dotyčným zvířetem mohla být kolosální hyena, primát, medvěd nebo hybridní kočka, jako je tygr. Jiní spekulovali, že stvoření bylo splozencem satana, démonické bytosti z útrob pekla, a mnoho lidí trvalo na tom, že bestie byla ve skutečnosti vlkodlak, protože mohla stát vzpřímeně na zadních nohách, což naznačovalo, že se může snadno pohybovat jako člověk. Zdálo se, že tyto myšlenky byly potvrzeny, když se začaly šířit zvěsti, že i místní stáda se začala vyhýbat oblasti, kde bestie potkala svůj zánik. Někteří navrhovali možnost, že bestie z Živudánu byla prehistorickým predátorem, který po tisíce let až do 18. století nějakým způsobem unikal odhalení. Tato možnost je však vysoce nepravděpodobná, protože jen těžko by stvoření takové velikosti a síly mohlo zůstat skryto tak dlouho, aniž by se kdy dostalo do kontaktu s lidskou civilizací uprostřed Evropy.
Teorie hyeny předpokládala, že bestie byla ve skutečnosti obří hyena. Zastánci této teorie tvrdí, že popis šelmy, jako je její velikost, síla a bytost, se velmi shodují s popisy hyeny. Jediným vysvětlením by bylo, že hyena byla držena v zajetí na panství místního šlechtice a utekla. Avšak tato teorie je v rozporu s tím, že hyeny skvrnité na člověka neútočí a ani nemohly způsobit tolik obětí. Karl Hans Týk, významný biolog a autor knihy Živudanská tragédie, katastrofální kampaň deportované bestie, navrhl, že to byl lev, který unikl ze zajetí a následně se potuloval divočinou Živudánu. Lví jsou známí jako impozantní predátoři, kteří pronásledují svou kořist se zvláštní předností útočit na oblast krku. Mají potřebnou sílu z kusu, aby člověku odtrhli hlavu a na rozdíl od hyen je známo, že lvy útočí na lidi jako na kořist. To vše a další podobnosti by mohly této možnosti dát za pravdu, ale je zde jeden nepřehlednutelný háček. Francie nepatří mezi tropické země a zima je zde krutá s teplotami pod minus 20 stupňů Celsia. Tohle by žádný lev nepřežil. Zatímco mnozí připisují nechvalně známé zločiny bestie divokému zvířeti, někteří odborníci tvrdí, že přinejmenším některé z útoků byly dílem lidského pachatele, možná toho, kdo měl důvěrné znalosti regionu. Zastánci teorie, že za to mohl sériový vrah, naznačují, že k provedení různých činů mohlo být použito zvířete. Identita zvířete použitého při těchto ohavných zločinech zůstává předmětem spekulací. Přesto se někteří domnívají, že to mohl být velký, divoký lovecký pes speciálně vycvičený k útoku s nespoutanou zuřivostí. Alternativně je možné, že zvíře bylo vybaveno nějakou formou brnění, což by mohlo vysvětlovat, jak jeho neobvyklý vzhled, jak uvedli svědci, tak jeho pozoruhodnou schopnost odolat mnohočetným střelným zraněním. Po 3 dlouhé roky držela bestie francouzskou provincii Živudán ve svém otroctví a svými smrtícími útoky, často prováděnými za bílého dne, zasahovala strachem do srdcí nic netušících vesničanů. Nepolapitelná povaha tvora a nevysvětlitelná záliba zaměřovat se spíše na ženy a děti než na dospělé muže jen prohloubily záhadu obklopující její skutečnou identitu. Dokonce i nyní, o staletí později, zůstává bestie z Živudánu jednou z nejvíce matoucích a nejzajímavějších záhad v kronikách historie. Mnoho moderních učenců a badatelů se zabývalo historickými zprávami a snažilo se odhalit tajemství skutečné podstaty šelmy. Navzdory mnoha navrhovaným vysvětlením však žádné nedokázalo s konečnou platností vysvětlit podivné události, které se v Živudánu během těch osudných let odehrály. Tak tedy dodnes zůstává skutečná povaha bestie zahalena tajemstvím. Byl to mohutný a divoký vlk, nebo snad něco úplně bizarnějšího a nadpozemského? Byla snad bestie z Živudánu vlkodlak? Odpověď, zdá se, zůstane stejně neopolapitelná jako tvor sám. Napište do komentáře, ke které z možností se kloníte vy a případně proč. A to bylo pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo. A pokud ano, tak mu prosím dejte like. A nejen proto, že se vám líbilo, ta francouzština byla opravdu ukrutná. Napište do komentáře, co si o této bestii myslíte. Každopádně já se budu těšit, že se spolu uvidíme a uslyšíme v příštím díle. Do té doby se mějte moc hezky. Děkuji všem jmenovaným za podporu, která mi výrazně pomáhá tvořit videa, jako bylo to dnešní. Jestli chcete podpořit moji práci, tak dejte videu like, napište komentář pod video a sdílejte ji se svými přáteli. Pokud se připojíte a stanete se členy kanálu Úžasného světa záhad, tak na vás čeká již nyní 14 exkluzivních videí. A v každém měsíci jedno skvělé video navíc plus další bonusy. Nezapomeňte navštívit e-shop s merchem, kde najdete trička, plakáty, hrníčky, mikiny a jiné předměty spojené s mým kanálem. Děkuji všem za podporu, mějte se zatím hezky.